Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa, kde si zahrajeme hru Emergency Hamburg a řeknu vám, co tam se dá dělat a o čem ta hra je, takže tak. A jakoby, až se to zapne, tak já vám řeknu k tomu něco. Jako když tady spawnete, abyste viděli, co máte dělat. Že tady dáte play game, tady si vyberete nějaký job, jaký chcete, tam vám pak to dá navigaci, takže já si třeba teďka dám policajta. A dávám to 80 XP nějako, no. No, tady takhle půjdeme. Třeba tady máme a naše auto. Tady máme naše auto. A pojedeme k těm policajtům. Jak chcete. Tady máte vždycky auto. Takže tady máte vždycky, že jo, auto. A jeď dopředu. Dobrý. No, tady máte vždycky auto a teďka musíte jet, že jo, k tomu. Ten policajtům podle té navigace. Navigace se spletlo, jedu dobře. A vlastně tady v té hře jde o to, že vy takhle máte to auto a tam, kde jsem stala, tam si ty auta můžete kupovat. A vyděláváte si vlastně tím, že prostě se zaměstnává třeba u policajtů, u kamionů, u otávky, je tady otávka, policajti, kamion, hasiči a pak tady asi už nic není. No už tady pak nic není. Ale je to mega dobrý a tady jsou vždycky, musíte jezdit podle těch rychlostí většinou, protože tady jsou všude radary. Na semaforu, když jedete třeba na červenou, takhle jako normální člověk, tak dostáváte třeba pokuty, když jedete na červenou. Ale když jedete jakoby, já jsem to zase přejel. Když jedete, jenom abyste věděli hnedka na začátek, že tady dostáváte pokutu. Když jedete rychlejc a je tam radar, to je taková krabička, vám ji pak ukážu. Až tam měry dojedu, nevím. Teďka budu policajt. A jako policajt nedostáváte žádný pokuty, ani jako ozič, ani jako sanitka. Jenom jako odtahovka a kamioňák dostáváte taky pokuty a jako normální člověk. Takže teďka se budeme zaměstnat u policie. Dobrý. Jsme tady venku a teďka jdeme k policii. Jo, jako vyplatí se jezdit u kamionu, protože nevím, jestli to byl bug nebo tak mi to vydělalo hrozně hodně jako peněz. Tady se zaměstnáte normálně. Tak kamo, ale já se chci zaměstnat. Dobrý. Tady dáte free, když to nemáte, ani nemáte Game Pass. Dáte Start Shift. A půjdete tady na mobilu, to je úplně stejný, ale... Takže půjdete takhle. Amo. Teďka jsem narazil, no. Trochu jdete takhle, prostě já půjdu pomalu, abych vám to pořádně ukázal. Tady půjdete až v té, já vám ukážu všechny ty joby. Tady v té policii půjdete takhle dozadu sem. Dozadu takhle sem. Prostě takhle sem. Jsem to zase přešel. Omlouvám se lidi. Protože jsem měl myšleně jinde. A tady si vezmete auto, tady dáte E. A tady si spawnete to zadarmo, když na ní nemáte tady. A jak vidíte, tady se podíváme pak. Jak vidíte, tady se mám nějaký auto spawn. Ne, to není má auto. Já se ho nespawnul, aha. Jo, tak se omlouvám, já jsem nedal spawn. Musíte dát spawn, takže tady takhle půjdete, že jo? Vidíte? Tady takhle. Dáte si to zadarmo a dáte musíte dát spawn. A jak můžete vidět, tak tady se to auto mělo někde spawnout a tady máme auto. Tady je to auto. A takhle vlastně to máte pak inventář a mobil, kde můžete ty všechny záchranné složky jakoby volat. Ale jelikož já to hrál na mobilu, tady jsem to ještě nehrál,
na počítači, takže se omlouvám, když to bude nějaký jakože třeba pojedu blbě, protože já moc jako na počítači já moc nehraju na klávesce, takže tak. A pak když se to zase chcete odzaměstnat, tak normálně tady půjdete. Normálně jak jste se zaměstnali, zase tady dáte End Shift. Co se tam dáte? Normálně End Shift. A za 120 sekund se můžete znova zaměstnat. A teďka se budeme ukázat další, prostě se budeme ukázat další zaměstnání. Si vám ukážu dneska všechny zaměstnání a určitě se koukejte i na moje zítřejší video, kde vám ukážu, kdo to ještě nehrál, jestliže tady bude vlastně kdo to hrál, kde je tuning. Tady máte mapu, kam pojedeme, tak se pojedeme třeba zaměstnat u otávky. A zítra to video bude taky, ale dovedu vás do tuningu, dovedu vás, kde jsou, jak vypadají třeba dealeři a tak. A dneska to bude jenom fakt jako ty zaměstnání. A ten radar vám ukážu až pojedem kolem. Tady mám zelenou, ale kdybych měl červenou, tak bych teďka už bych mohl dostat pokutu, počkejte, lidi, já trochu přibrstím. Tady je nějaký fotbalový hřiště, tak ta mapa je docela malá, ale a je to docela dobrá hra, jako když si pak vyděláte, je to zase tak. Se tady plete s tím, tady je nějaký obchod. A to se nechte překvapení až na zítra, to mám, no. A vidíte, co se stane, když přijdete na červenou? Ne, já jsem nepřijel na červenou. Jo, a tady jsou otávky. Tady zase uděláte tohle, vystoupíte normálně. Tady se zase zaměstnáte, dáte start. Normálně půjdete tady takhle dozadu. Tady takhle půjdete. A tady si zase vyberete na auto, který máte, což zadarmo je tady tam. Musíte zase unlock a spawn. Tak. A tady máte vaše auto. Tady je vaše auto. Když půjdete tady, tak tady máte bed down, že to vám to sjede dolů, tady vám to zase vyjede nahoru, to už, že to pojedete s tím a zase, že to vyložíte. A pak tady jsou ještě nástroje a to mi teďka nevím, jak se to otvírá na počítači. Takže jdeme. Já to hraju na mobilu. Jinak se to vyplatí, nevyplatí se to, zase odměstnáme a jo, mám se mít vlastně sám. Nevyplatí se chodit na private servery, protože tam nebudete mít v těch prácích aby co dělat, protože tam nikdo nebude. Mění, kdybyste to hrali v nějaký skupině. A zase za 120 sekund, jak vidíte, podívejte se, už se můžete zaměstnat. Takže jdeme zase sem. Jdeme se zase pro naše auto. Jinak tohle auto každý dostává stejný, akorát v jiný barvě, takže třeba vy můžete, já jsem na mobilu dostal třeba v růžový a tohle se mi třeba zlatý líbí víc, ale pak zítra se až ukáže betunek, kde si můžete změnit barvy, ale to až zítra si ukážeme. A takže teďka povedeme kam chcete jet. Vlastně to. Takže já se rozmyslím a pojedeme se třeba podívat do bus kompany, tam kde si můžete, já si ukážem obchody a tohleto, ale teďka jedem do bus kompany, kde si můžete zaměstnat jako autobusák. Buď to na dlouhé cesty, vám ukážu, co dělal jsem, jako vám to dá pokutu. Jak většinou tady to bývá za 100, ano, 100 euro. Většinou za 100 tady je, ale to se tady někde přejel zase. Já jsem měl rovně, aha. Tak to nic. Jo, ta navigace funguje, ještě tady má být, ještě jo, phone a mapa je M a phone je tabulátor. No, tam prostě. Další pokutu jsem dostal, vidíte, takhle. Mám ukážu ten phone, no. Takže já tady zastavím. Že tady máte tohle, tady můžete volat, tohle je policie, tohle to jsou hasiči a tohle je otávka, když to zavoláte. A třeba tady napište nějakou informaci, třeba please, já to napíšu.
sendnete to a pak vás třeba ta autovka přijde odtáhnout. No tady máte Messenger, kde můžete prostě tady někomu třeba napsat jako zprávu prostě, no tady se vrátíte zpátky. Banku, kde se asi můžete, to jsem neskoušela, můžete si asi tady kupovat peníze nebo tak. Máte tady nastavení, prostě nastavení klasický shop. Na Robuxy tady máte nějaký shop, no na nějaký věci. A tady jsou nějaký servery. Tady jsou servery na kredice, abyste viděli, kolik tam je lidí. Počkej, já jsem šel do shopu. Prostě servery. Já jsem na nějakém serveru. Dobrý. Já už, vidíte, už pro mě teďka přijela odtahovka. A vypnu motor. On mě otáhne, podle mě. Jo, on mě otáhne. Jo. Podle mě otáhne, protože já jsem ho zavolal, že jo. Jo, on jde dát benzín, aha. Já myslím, že mě otáhne. No to je jedno. Tak vám aspoň můžu ukázat třeba, že mě otáhne, nebo tak. Teď teda budu, jo. Teď mi to dá a já jsem mu to měl potvrdit. My to pošli, ale... To zavřu. Tak kámo, ale... Jo, tady když se zamkne drak, vám tam nikdo nenastoupí. Tak nějak se otahovat nebude, nevím. Hej, nech mě. Jo, jedna chytrá věcička tady. Když vystoupíte a nabourá drak, nemusíte hnedka volat otahovku, když se nějakou nebudete, ale takhle si můžete posouvat auto. Je to lehčí. Protože ta otahovka taky vždycky nepřijde, ne? To znám moc dobře. Když jsem potřeboval a chtěl jsem to lívovat, tak nepřijela nikdy. A jen k tomu busu. A tady pak si můžete kupovat ty auta, no jo, 62R. Tam byl právě ten radar, počkej. Tam nepojedu zpátky. Já jsem vám ho ukázal, já nevím, jestli tam byl. Tam nepojedu a tam půjdu. Tamhle vidíte? Tady to je ten radar. To je radar. Takže na to si dávajte pozor, když pojedete. Vy tam dostanete pokutu. Já jsem dostal pokutu teďka. Dobrý, vyjel jsem to. A jdeme dál. Jedeme dál. Ale tady někdo bude volat, se o toho někdo dobře zapravil potok a to se může stát tady v té hře. No vám se stane nějaký zvuk slyšet, nějaká písnička, ale tady já nemám zavřený to. Já mám prostě, to je slyšet. To je moje sestra, já se omlouvám. Ale prostě tady, takhle zase vyjdete, je to jakoby všude stejný. Prostě budete tady. Tady u toho sápečka, nebo tady prostě busu, tady takhle dáte. City bus driver, jestli chcete jezdit dálky, nebo chcete jezdit ve městě, tak já třeba teďka dám, že budu jezdit ve městě. Dáme zase start shift a z těch 120 sekundami je to furt tady. Tady dojdete se sem. Tady si dáte třeba ten je zadarmo. Pak tady máte nějaký, tady ten je třeba zapas. A tady je třeba za 200 XPček. A vy si půjdete sem, dáte unlock a spawn. A máte ho tam. Takže se to všechno stejně. Vidíte, tady máte ten bus. Normálně se do něj nastoupíte a jezdíte po zastávkách prostě. Zítra vám ukážu, jak se dělá v těch pracích. To bude video zítra. A tady zase 120 sekund, vidíte. No, tady si vyberu tohle. Počkej, ono to dá. Aha. Počkej. A když dám end shift. Nedám zase. To tady to funguje. Aha, tak to... U busů to ne. U busů to jde tam mají, nevím. Ne, u busů to jde, to jsem jako neskoušel. Jo, a tady dostáváte vždycky 360 těch. Za to asi, že hrajete, nebo já nevím, já taky nehraju moc dlouho, ale aspoň něco se tam dělá. A kam se pojedeme podívat teďko? Tady to jsou benzínky a my se teďka pojedeme podívat třeba sem.
Třeba do traku. Třeba tam, kde se zaměstnáváš jako kamion. Takže sem. Takže jdeme sem takhle. Je tady 100, takže to je dobrý. Ale pozor, tady jsou takovýhle tyhle ty věci. A do toho, když narazíte, tak to je docela jako... Tady máte, jak máte nabouraný auto, tady takhle nahoře. A tady máte životy jako. Ne, červená. Proč jsem nejel? A tam je zase radar, vidíte? Tady jsme už jeli. Tohle to je radar. Kolem toho hlavně nejezděte rychle. Nebo to dá. Jako když pojedete předtím třeba tady, kdybych šel tou křižovatkou třeba to, tak to mě nenaměří, ale když pojedete kolem toho rychle, tak to už vás naměří a dostanete docela tušnou pokutu někdy. A jak z začátku mám pocit, že dostáváte nějakých 11 nebo 12 nebo 10 tisíc. No zase jsem měl rychle, no. Nevadí. Tady je 50 zase lidí, takže je zelená, dobrý, to je v pohodě. A tady bude takhle dálnice. Je. Come on, už je to mě fakt bourat, ty. Jo. Ne. Co se za to... Mně to buglo, hej. Mně se buglo auto, ono mě zatáčelo furt. No i to se může stát. Tady, takhle odbočíme sem. Nevím, si tady je taky 100. Jedem. No a tady je červené, to si dávejte pozor, protože ty červený jsou docela jako... Tady třeba není neomezená rychlost, no tady je červená prostě. No tady je červená, prostě já z toho dostáváte taky pokuty. Jo, tady ty, co tady projíždí, tak ty mají asi dost peněz, no docela drahý auta. Teda jakoby tohle auto jsem si chtěl koupit taky na mobilu, ale akorát se na ně neměl úplně peníze. Takže se mi to bůlo. Tak a co se tam stalo? Jo, občas mám to takhle nepojede to auto. Zase to tak je, no. Bohužel. Kolik tady dáte třeba? Tady třeba. Tady takhle jdete. Dáte start shift normálně, zase zakliknete víc to XPček, nejlepší je dát si to za nejvíc, to je nejdelší si ta vzdálenost, ale prostě já se dám třeba za 63 tady, tady se zase vezmu tady se dám tohle, tady máte zase nějaký na výběr, nějaký těm za XP, nebo tam ještě někdo ukážu, a tady ten je musíte mít Game Pass. A tady ten je za free, dát unlock zase, spawn a vidíte, máte to tady. A vždycky, když se chcete odměstnat, nechcete už být tam zaměstnaný, jak se naučíte zaměstnaný jeden, ale musíte nejdřív se jako dát konec té práce tam. Tady zase přijdu, dám tady end. A vidíte, když dám zase Ečko, jako, a teďka to zase jde. No, tak nevím. Na mobilu mi to nešlo. Tak nevím, buď to s to buguje, nebo to prostě jde u kamionu a to. A jediný, co jsem vám ještě neukázal za zaměstnání, mám pocit, že je záchranka, no ještě záchranku a záchranku se vám neukázala, asi co jsem neukázala. Takže co je blíž, kde jsme? My jsme tady a nejblíž je nemocnice, že pojedeme se zaměstnat jako záchranka. Co se červená? Kdyby další radar tady, vidíte?
tady už chvíli rychle. Jsme tam byli co nejrychlejc. Tady to hodím takhle, bum, bum, bam. Nebudu to tady parkovat, kašlu na to. Jen to vyskočím. A jinak vám tady můžu ukázat, co máte jako... Tady vám ukážu ty zaměstnání a co máte, jakoby, co můžete používat. Vidíte? Tady takhle máte mobil a máte to... PS, to můžete někoho mlátit prostě. Takže jdeme sem. A když vás někdo zabije, tak chodíte tady se spawnete. Co se mi to laglo? Počkat. To se mi došlo špatně asi. Mám pocit, že... Jako u záchranky jsem se nikdy nezaměstnala. To jako ne, ale myslel jsem, že to je fakt tady. Možná záchranka ani jde jinde, tady možná nemocnice, nevím. Počkat. A se podívám, kde by mohla být nemocnice. Já to vím, že je policejní stanice. A kde by mohla být sanitka? Možná to může být tohle, to nevím, co je. Jsem taky ještě nebyl. Ale já se jdu ještě podívat po té nemocnici tady. Že tady někde musí mít to... Někde sanitky, no. Když jsem přivezla sanitka, tak... Tady musí mít sanitky. Jo, tady to je sprintění. Jestli tady nemají sanitky, no tak to je pěkně. Když jak budu muset teď zkusit tam. Tady někdo stojí, A vím, že nemocnice byla hodně prázdná, no. Ani tady není nějaký parkoviště na sanitky, takže tady asi sanitky nejsou, takže tady se nezaměstnáte, tady se jenom spavnete, když umřete, ale je tady takový parkoviště. Žádný dveře tady by šly projít, no nic. Ne, jsou tady. Tady jsou. Teďka jsme v nemocnici a jdeme najít, kde se zaměstnáme. Tam se jdeme nějaký lidi. Či to určitě nejsou. A tady jsem zase u vchodu, kde by tady mělo být nějaký... Někdo, kdo by mě zaměstnal. Počkej, nemám jít tady. Se můžu tak sednout maximálně, no. No tak jdem pryč. Tak jdem pryč lidi, no. A možná aby tohleto video nebylo tak dlouhý, tak vám možná hasiče ukážu až zítra, ale podle mě hasiči jsou úplně to samý. Teda, hasiči jsou úplně to samý jako to ostatní, no vás tam zaměstnáte, dáte si zase to spawn auto, no, zase přijel. A máte to. Hej, tak ale takhle ten to do mě dobře narval, hej. To by ho normálně na něj zavolal policii, ale nebudu na něj volat policii, jsem hodnej. Hej, tak kámo, ale nech mě už. Nech mě na pokoj. Kámo! Kámo, nezajímá mě se. Šel na tebe policajt, když najde jeden. Kam odjel?
Oni přijdou lesem. Tak já jsem teďka zavolal policajt a oni přijdou sem. Tady se 50, nechce říct 50. Ale už tam jedou policajti. A už nevědí, že jsem volal já, ale nevadí. A co je tohle? A to je možná vězení. Počkej. Jo, to je fakt vězení. Aha. No, se nepustí, co? Ne, do vězení ne, se mnou, prosím. Tak já jdu pryč, já nechci do vězení teda. Jsem vám to viděl docela peníze, ale se radši zamknu tady. Tak sanitku jsem nenašel, kde jsem mal zaměstnat jako sanitka, no. Počkej. To reálně musí být. Co projedem? Jsem v garáži, to je polis, to je nějaký klub. To je na to shopy, na to vám ukážu zítra. Tady je to. Počkej, co je tohleto? Říkal se lidi, omlouvám, teďka to budu hledat já. Tam jak se, jo, tady musím jít do této zóny, ale se mi to otevře. Prosím. No jasně, že se to neotevře. To si dělají srandu. Hej, tak ale. Borci. Otevřet. No já chápu, že nechtějí, abych měl jako do věznice, ale jako kudy mám tam vět pak. To kde to je? Tak já to budu muset obět, že jo, tady musím, no. Kámo, se mi ty sloupky neotevřou, já vím, že to je jako pro chodce, ale já tam normálně jezdil s kamionem a nikomu to nevadilo. Tak nevadí. Tak to vezmeme. Má zahrnout zase do téhle zóny, jo. Puste mě tam. Tak nic. Kam jsem měl jet? Aha, po nám je ten tunel. No to rozkusu dole, jak mám otevřít jako. Tam nevejdu. Proč tam vyřešil navigace? To mě taky zajímalo. Nevadí, no. Tak jdeme tady. No to přijedu. Je zase to přijel. OK, tak dobrý, tady někdo vykrádá, jak vidím. Sorry, policajti. Jsem hodnej moc, já to vím. Zase jsem trochu lampu, no nevadí. Hejka! Počkej, no to je plně něco jiného. Co to je? To oranžový. To není zaměstnání, to je nějaký můj dům nebo něco. To je automat na sušenku. Aha, to tak to nevadí, no. Tak já nevím, kde to je. Bude tady nějaký ten smuggler, to já nevím. Tak já beru do tady hasičský stanice. To je tady za mnou, tak já tam dojdu. A potom už to video ukončím. Jdeme sám. Nyní já hru sanitka tamhle vedla. Tamhle nějaká garáž mě přijde.
Aha, to tady budou asi sanitky. Jsem to konečně přišel? Možná. Tady jsou hasiči, to vím. Ale tady něco je. Tady budou sanitky určitě. No, ten jde otevřít. Tak co tady vyjíždí doslova? Tak já nevím. Já to pak napíšu schválně ChatGPT, já jsem mi to vyhledala, zítra vám to řeknu, jak mi to vyhledalo. Tady fakt nenašel na té mapě, nikde není ambulance. Nebo je, no, ale... A se podíváme si u vás, už nejde zaměstnat ještě do sanitky. Třeba se do něj podívat trochu. Nejde. Tady jsou parkoviště, na to vím. To tady samozřejmě nebude, že no, tak tady třeba skočím po ty. No dobrý. Jsem dole někde, v garáži jsem. Dobré, my se to neotevře. Jste se zaměstnáme. Tady můžeš být doktor za 1500 XP, můžeš být. Aha, tak se na to přišla, že když chcete být jakoby doktor, jakoby záchranka, tak musíte mít 1500 XP za hasiče. Nebo za toho serviser, to je vždycky. Tak, vyrazíme start shift a tohle půjdete, jak je tam ten borec, no. Asi si říkal, že v té nemocnici nic není. Takže už vím. Hej, tak... Draka jste hasič. Tady se zase vezmete. Ečko. Tady to. No, spawn. A můžete jít. Tady se vám spawne auto a můžete jít jezdit. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. A zítra vyjde další. Takže čus. Čus.